Šedé dřevo, staré dřevo, slunce a proměnné počasí působí na váš zahradní nábytek, terasu i fasádu. Způsobuje zamodrání, rozpraskání rozměrných dřevěných povrchů. Scandicare je severská řada olejů pro ošetření dřevěných povrchů. Jen s malým úsilím zkrášlíte dřevěné povrchy a učiníte je odolnými proti zvětrávání. Také kamenné desky a jiný umělý materiál můžete ochránit odpovídajícími Scandicare produkty. Vyzkoušejte si to sami. Jak to funguje? Zašedlé dřevo zahradních židlí, teras a fasád můžete rychle a nekomplikovaně oživit a zbavit zašednutí. Při silném zvětrání nebo u zvětralých slabovrstvých lazur či olejových nátěrů se doporučuje použití Scandicare hloubkového čističe. Nyní jednoduše povrch ovlhčíme čistou vodou a štětcem nebo houbou rovnoměrně aplikujeme hloubkový čistič. Po 10minutovém působení zbavíme povrch špíny čistou vodou. Ten musí zůstat po ošetření 2 až 3 dny důkladně suchý a potom může být použít terasový olej nebo olej na zahradní nábytek jako nová konzervace. Dříve, potom. Nikdy to nebylo tak jednoduché. Krycí nátěry po delším čase utvoří trhliny a začnou se loupat. Vlhkost se pak znovu dostává do povrchových vrstev dřeva. Na povrchu se zachycují plísně a houby. Nikdy nemohou být odstraněny úplně a dřevo tudíž nezíská přirozený vzhled. Scandicare olej do barev se stane principem přizpůsobení se přírodě. Tento vysoce výkonný penetrační olej zajistí hloubkovou ochranu dřeva. Nevytváří žádnou vrstvu a zachovává přírodní charakter dřeva. Konstantním příjmem a odvodem vlhkosti se tak stává všestranně odolným. Scandicare olej do barev je základ pro mnoho speciálních produktů a přináší fascinující schopnosti. Díky dobrým vlastnostem může dokonce předcházet oxidaci nechráněného železa. Vysoká povrchová smáčivost zajistí, že se vzduch a vlhkost nedostane ke kovu. Scandicare olej do barev je vhodný jako aditivum do krycí v barev. Spolu s barvami na bázi alkylové pryskyřice dosáhneme vyššího výkonu a stejnoměrného krytí. Také je možno provést vlastní velmi jemné barevné nastavení oleje. Vyzkoušejte si to také. Díky Scandicare olej do barev je možné pro nátěr štětcem za přidavku oleje v barvě natěrat při teplotě od -20 do +40 stupňů Celsia. Scandicare hloubková penetrace se používá jako základ pod následné nátěry dřeva v exteriéru. Obsahuje přísady, které zajišťují vysokou ochranu proti zamodrání a houbám. Zabraňuje degradaci dřeva. Zajišťuje, že dřevo zůstane přirozené a bude docílena přilnavost následných nátěrů. Je předurčena zejména k použití přímo na okapníčky oken, kde nátěr podetřený hloubkovou penetrací zůstává dlouho pěkný. Také fasády mohou mít zajištěnou odolnost proti zvětrávání. Scandicare fasádní olej ochraňuje silně dřevěná vlákna a navíc umožňuje vysokou UV ochranu. Sákne hluboko do dřeva a po vyschnutí zajišťuje rovnoměrný hedvábný les. Scandicare fasádní olej se dodává bez barví a lze ho zajistit v mnoha různých barevných i přírodních odstínech. Zůstává zachován charakter dřeva, nedochází k loupání a změně barevnosti. K ochraně dřevěných teras slouží Scandicare terasový olej. Odolává UV záření a ponechává povrch dřeva dlouhodobě pěkný. Pokud chcete zachovat přirozenou texturu dřeva, je doporučen transparentní Scandicare terasový olej. Je vhodný pro všechny dostupné typy dřeva. Scandicare olej na zahradní nábytek.
Speciální receptura je balzámem na dřevo pro zachování svěžího barevného odstínu dřeva. Olej nezanechá na povrchu žádný nátěrový film a zachová váš zahradní nábytek stále pěkný. Scandicare olej na zahradní nábytek je dle normy DIN 71.3 bezpečný pro hračky a při styku s potravinami. Uvedené produkty a mnoho dalších najdete u autorizovaných prodejců v regálu Scandicare. Více informací na webových stránkách www.scandicare.cz.